Dovezl si to? A teď vypadni. A dobrá, jen mi nejste. Zbabilec. No, pojďme se rozebrat krabice. Asi začneme s malováním domu. Ale opravdu nechci dělat tak špinovou práci sama. Ruko, pojď ke mně rychle. Nikdo nemí vymalovat dům lépe než ty, to je jasný. To je nádhera. Kosti jsou perfektní jako další dekorace. Miluju je. Ale to ještě není všechno. Můj kamarád pavouk teďka bude pobíhat po domě a udělá pavoučiny, aby můj dům vypadal ještě zlověsněji. Tyhle figurky postavím na střechu. Myslím, že se perfektně hodí k mému exteriéru. Dina, na co čekáš? Začni. Jo, je na čase začít. Určitě budu potřebovat pomoc. Moji kamarádi z podzemí mi pomohou namalovat dům. Už přicházejí. Buďte opatrní. Zombie apokalypsa může brzy začít. Dělám si srandu. To jsou jen mý kámoši. Budou jen malovat dům. Mají skvělé nápady. Třeba otisky rukou na stěnách. To je skvělé. Hustý. A kdo zubí střechu? Hned se do toho pusťte. Podrbte si hlavu a rozhodněte se, jak střechu ozdobíte. Tráva? To je skvělý nápad. Všechny tyto odstíny zelené spolu dokonale ladí. A tahle tabulka je moc krásná. Kluci, nesklamali jste. Můžete se vrátit do podzemí. Všechno ostatní udělám bez vás. Děkuju. Tenhle dům by měl být ještě strašidelnější. Bylo by cool zabedit okno, všude rozházet mech a jinou trávu a nalepit na komín pár kamenů obrostlé mechem. A pár hub by taky neuškodilo. Prostě musím dělat všechno proto, abych se cítil jako opravdový zombie pod zemí. Trochu lahodného slizu by taky neuškodilo. A ještě trochu slizu. Podle mě to je nádherné. A já na dveře musí pověsit zámek, který bude všechny sledovat. A na střeše budou taky vypadat cool. Tyhle kosnaté ruce. Teď je všechno hotové. Vy už máte všechno hotové. Já ještě ji nezačal malovat. Mimochodem je na čase to udělat. Ale místo obyčejné barvy použiju krev. Dokonce tu mám mašinku, která mi pomůže namalovat rychle celý dům. Tadám, všechno je hotové. Dále musím ozdobit stěny netopíry. Kamarádi, pojďme na to. Skvělý. Teď pověsím pár gotických lucerniček a postavím plot na střechu. Teď můj dům vypadá jako skutečný Drákulův hrad. Je skvělý. Oj, to jsem nešika. Musím si dát jinou poštovní schránku. Myslím, že hlava jedné z mých kamarádek si s tím skvěle poradí. Jenom ji musím vykopat. A tady je. Teď budeš nějakou dobu viset tady. Budeš dostávat poštu. Ruko, pojď ke mně rychle. Teď budeme dělat dvoreček. Začneme s tvojí budkou. Už mám vše, co potřebujeme. Teď to musíme všechno slepit. A Ruka bude mít svůj vlastní domeček. Dále potřebuju kameny různých velikostí, abych udělala krásnou cestičku. Tyhle kameny i jejich barvy ke mně fakt sedí. Dále jdu do akce dýně. Rozmístím je kolem domečku. A přes pod hodím tuhle černou síť. Jestli na ní posadí pavouky, bude vypadat jako skutečná pavučina.
Tyhle krásné mrtvé růže taky porostou na mém dvorečku. A jako poštovní schránku použiju lepku. Její čelisti udrží všechna psaní, která mi doručí. Teď já. Ale ne, jenom ne slunce. No tak ša. Tak tohle je znak, žádné slunce. A bude hlavní ozdobou mého domu. Následovat budou všemi oblíbené lepky. Jen dopiju svou krev. A pak z těho chlebek postavím cool pyramidu. Všichni se rozhodli vyrobit poštovní schránku ve formě hlavy. To je nuda. Červená rakev, to je úplně jiná záležitost. Ještě je taky s ním oblíbeným netopírem. Ahoj, to je dopis pro tebe. Proč vrčíš? Dělám jen svou práci. Oho, ještě nikdy jsem neviděl useknutou ruku. To je dopis pro vás. Myslím, že ho dám tomuto malému kostlivci. Ah, nemusíš být tak agresivní. To je hrůza. Použít hlavu jako poštovní schránku? Koho to vůbec nepadlo? Tady je váš dopis. Ah, ona ještě kouše. Konečně je pryč. Ah, zase slunce. Měl bych jít domů. Sem se žádné slunce nedostane. Mimochodem, to je skvělý důvod k výzdobě interiéru mého domova. Nejprve to musím vymalovat. Potom se ještě ochráním před sluncem a pověsím na okno červený závěs. Dále použiju girlandu s mými nejlepšími kamarády. Netopíry. Krásně svítí. Ale to ještě není všechno. Mám spoustu různých netopírů, které rozvěsím po svém celém pokoji. A červený koberec by se sem taky hodil. A taky miluju zrcadla. Když se do nich dívám, okamžitě si vzpomenu na svou nadpřirozenost. To je velmi cool. Takže zrcadlo nebude na škodu. Já jsem krasavec. A spát budu v téhle roztomilé rakvi. Postavím poblíž spoustu svých oblíbených plyšáků. A zapálím pár svíček. Tomu říkám dokonalý pokoj. A co bych si počal bez stolu? Bude na něm fondý. Akorát nenaplním ošklou čokoládou, ale mojou oblíbenou krví. Jinak mě konečně teče jako fontána a já to budu jen obdivovat. Myslím, že to dopadlo skvěle. Nastal čas oslavit dokončení renovace sklenkou krve. Na zdraví. Jak si mám vyzdobit svůj interiér? Myslím, že nejprve se vezmu kapsy s zombíverem. Dodá stěnám tu správnou barvu. A podlahu vyskládám s těmi oblíbenými deskami. Podlahu taky musím oprášit hlínou. Budu se s ní cítit pohodlně a trochu mechu a machomůrek taky neuškodí. Víte, jakou budeme pokoji prát blok země z Minecraftu? Jen se podívejte, jak to skvěle vypadá. Dám na něj televizi. Ještě křeslo, na kterém budu odpočívat. A sem pověsím obrázek mé milované. Ještě sem dám pár kamenů a figurek. Liány taky nebudou na škodu. Na stěnách vypadají fakt cool. A tady budu dělat se oblíbené věci. Jíst dobré jídlo a sledovat se oblíbené kanály. Všichni kromě mě zvládli vyzdobit domečky. Taky začnu s malováním stěn. Musím se ochránit plynovou maskou. Teď můžu začít malovat stěny. Hotovo. Dále tu budu mít černý koberec, černý stůl a černou poličku. Umístím je do rohu místnosti. Dále si vezmu černé látky a rozložím je na stůl a na židli. Sem si dám svůj oblíbený psací stroj. Ve volném čase ráda píšu pověsti. Černá růže. Tebe postavím sem. Různé kostry a kosti. Svíčky a lepky. Tohle všechno se mi do interiéru bude náramně hodit. Zbývá jen naplnit tu poličku. Moje schopnosti mi v tom pomohou. U mě doma se musí najít místo i můj oblíbený černý medvěd.
A obraz se štírem. A ještě pár kostlivců taky nebyl ve škodu. A John bude sedět nahoře. Tohle je můj oblíbený pavouk. Ahoj. Kostí mnoho nebývá. Okno může taky trochu ozdobit. A tady bude viset tahle ohromná lebka. Kostičky dám kolem okna. A teď můžu dělat to, co miluju. Všechno je hotové. Mám domeček. Ahoj všichni. Líbí se můj domeček? Na svůj se ani nebudu ptát. Sám vím, že je nejlepší. Je skvělý den na to, abych se nastěhla do nádherného pokoje. O, to vůbec nevypadá jako nádherný pokoj. To je spíš noční můra. Bojím se tady bydlet. Enid, nemusíš na mě skákat. Tady nebudu moci usnout, musím něco vymyslet. Když jsme se měli, vymyslel jsem návrh mého vězněného pokoje. Pojďme to dělat společně, je to tak roztomilé. Co myslíš, Wednesday? No. Za prvé je moc světlý. Za druhé mám si vlastní nákres vězněného pokoje. Takže ten tvůj nebudeme dělat. Vezmu se černou barvu, abych mohla nakreslit hranici svého osobního prostoru. Za tuhle čáru nesmíš jít, OK? A teď zamaluju tyhle hrozný grafity. Teď to je právě mnohem líp. Oh. Wow, to se tak může? Tak já se taky maluju svý půlku pokoje. Nejprve se ale musí zbavit děsivých a strašidelných pavoučin na zdech. Fuj, to je hrůza. Je to tolik pavouků. A teď můžeme malovat stěny s oblíbenou duhovou barvou. Ta půlka pokoje bude prát kouzelně. Musím se zbavit těch hrozných kreseb. Trochu barvy sem. A sem. Hotovo. What? Kdo to k nám přišel? Hned to zkontroluju. A to jsou moji stěhováci. Dovezli mi můj nábytek. Hustý. Ahoj, ahoj. Wednesday, vidíš to? Dovezl ten nábytek tak rychle? Skvělý, co? Budu mít dvoupatrovou postel. A pod ní budu mít místo pro svůj vlastní duhový svět. Buďte opatrní s těmito hračkami, jsou to moje oblíbené. Wow, dokonce další rozařídili, to je skvělý. To vypadá fakt nádherně. Jo, jasně, Gedlanda, na ní se nesmí zapomínat. Moje polštářky, dala mi moje máma. A hodně popitu. Krása. Odvedli se skvělou práci. Můj pokoj vypadá nádherně, děkuju. Ahoj. Tak, půjdu do svého domečku pod postelí. Můj svět je tak krásný. Wednesday, přece jde podívat. Možná v příštím životě. Ruko, potřebuju tvou pomoc. Musíš mi pomoct dotáhnout krabici s mými věcmi. Jo, tuhle černou. Paráda. Uvidíme, co mi dali. Super. Prkne budu potřebovat na postel. A nezapomeň na vrtačku. Do toho, já to podržím. A ty to přivrtej. Skvělý, teď musím postavit postel. Zvládneš to sama? Dokonale rovné. A tady moje zavazadlo. Paráda. V tomhle kufru jsou moje oblíbené věci, které mi připomínají můj strašný domov. Třeba tahle ruka. Nebo kost kámoše Sema. Můj oblíbený pavouček, kterého jsem našla babičky na půdě. A tyhle polici musím něčím zaplnit, jinak jsou trochu prázdné. Parsíček neuškodí. Bez svých pavoučin a pavouků v rozích se necítím vůbec bezpečně, takže bych to měla vyset víc. Mí miláčci pavoučci. A taky sem dám závěs, abych se mohla schovat před Enid. Tady budou skvěle vypadat ruce mých nepřítelů. Jak jste pochopili, už jsou mrtví. Ruko, pomoct mi dotáhnout psací stroj. Musím do pátku odevzdat novou kapitolu mé knihy, takže se pustím do práce. V jednom černém strašidelném zámku stála černá rakev. Hej. La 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 la. Ahoj, Ruko. Chceš, abych ti udělal manikuru? Udělám ti modré nechty. Oj, ale s oknem jsem nic neudělala. Musím to napravit. Mám strašně moc krásných laků, takže by to mělo být nádherné. Wow, úžasná práce. Oh, to je děsivá místnost. Proč ne děsivá? Asi si něco popletla. To ten tvůj pokoj vypadá děsivě. Stolek růžové bys mohla onemocnit. A ten můj je úplně v pohodě. Úplně se zapomněla udělat útulné rostlinné místečko pro mého milovaného mazlíčka. Tenhle pelíšek se mu bude moc líbit.
A jeho oblíbená čerstvá mrkvička. Kde je můj miláček králíček? A tady je. To je tvůj nový domeček. Ještě ti dám čepeček. Ty jsi můj malý chlupáček. Enid má králíka. A můj mazlíček Štír tragicky zemřel. Už nikdy nebudu moci pocítit jeho bodnutí. Ruko, nech mě bejt, musím truchlit. Zala jsi s mou slzu? Doufám, že si jí pomocí nechceš udělat mého dvojníka. Proč zaléváš hrob mého Štíra? Můžeš ho oživit nebo co? Co? Můj Štír je naživu? Opravdu? Teď je z něj zombie škorpion? Já jsem tak ráda, až jsem znechucená. Jaká, miluju tuhle písničku? Ona je tak cool. Nemůže být nic lepšího než klasická hudba. Co to Wednesday pro boha poslouchá? Ta hudba úplně přebíjí mé oblíbené písničky. Wednesday musí přejít extrémním opatřením. Poslechni si tuhle krásnou písničku o lásce. Cítím, jak mi z této hrozné písničky vysychají uši, Enid. Ale já ti ukážu skutečnou hudbu. Zaslím světla. A teď veškerá pozornost na mě. Mám nejen nádhernou písničku, ale taky tanec. Této módy se perfektně hodí. Wednesday, proč jsi zasla světla? Bojím se tmy. Budíš světlo. Hurá. Ruko, musíš tiše vypnout světlo tak, aby ho Enid už nikdy nedosvítila. Ruko, ani se neopovažuj. Kdy ti dělal manikúr a masáž rukou, teda ruky? Nevypínej to světlo. Wednesday, vás jde porazím. Ruko, je mi líto, ale musím tě zlikvidovat. Ale ne, ruka se blíží k mému králíčkovi. Pohlaď ho, ale dopatrně. To je parádní hra. O, moje příčko se mnou mluví, což znamená, že chce jíst. Musím si dát svačinku. Ale jakou? Jasně, objám se celou dničko plnou dobrot. Skvělý. O, tady je můj kurýr, už běžím. Ahoj, následujte mě. Můžete dát ledničku sem. Děkuju. Sbohem, pane kurýre. Konečně se můžu najíst. Co pak tady mám? Wow, moje oblíbená šíkačka. Hustý. Teď si na ní pošmáknu. Mňam. Limča, hustý. To je to pravé. Tak jsem pracovala, že jsem úplně zapomněla na jídlo. Musím dát něco k jídlu. Co je v mé truhlici? Zatím je to jen hustá vrstva prachu. Wow, jsou tu stále moje oblíbená gumová oka? Mňam. Miluju je. Ruko, dones mi pití. Skvělý. Doufám, že je to svěží krev. O, ano. Ale no tak, Enid, je ten višňový džus. Chybí mi nějaká zábava. Chci to mít party. A v téhle krabici je všechno, co potřebuju. Disco koule na skvělou party. Krása. A jestli to tady zmáčknu? Wow, to je něco. Musím pozvat všechny kamarádky. Holky, rychle ke mně. Moje party je plné proudu. Miluju vás a čekám. O, to už jsou opravdu oni? Tak rychle. Ahoj, Sophie a Rachel. Pojďme se bavit do mého nového pokoje. Já zapnu písničky. Skvělý, pojďme tancovat. A na památku si uděláme selfiečka. Jsme tak krásné, Enid. Máš úžasný pokoj. Díky, hele, já ti projím make-up. Enid, a co máš za sousedku? Oh, to je Wednesday. Co se děje? Pojďme se podívat, ale tiše. Rachel, buď opatrná, já nevím, co je schopná. Ahoj všichni. A mami! Casey, ty takhle krásně strašíš lidi? A zase odletěla. Fajn, Jessica je tu stále se mnou. Nejes mě, prosím, duchu. Už odletěla. Mami, Wednesday, ne! To je moje kamarádka Jessica. Chce se s tebou seznámit, líbíš se jí? Já, to se není pravda, to je tak milé. Pojďme si spolu sednout, posaďte se. A pro paučka, tu mám klobouček. Tak bude vypadat mnohem roste, milej.
A pro tebe, Jessica, má úžasný outfit. Aha, tak ti sluší ty vlasy. A ty růžové šaty. Nějaké doplňky. Páni, ty jsi tak krásná. Je tak skvěle se kamarádit. A pro vězdy mám roztomilé sponky. Ne, prosím. Dobrá, dej mi je. Ale neděl už takové oči. Jinak jsem z takové roztomilosti udělala špatně. Páni Annie, ty mi tak řeješ? Dokonce se mi to trochu líbí. Ty, můžete je rozebrat. Děkuji, pane stěhováku. Teď se podívám, co mi dal do téhle krabice. Růžový mop, skvělý. Ten se mi rozhodně hodí, abych to profesionálně uchodila pavučiny z mého milovaného domečku. Ty obrovský pavouk, jen abych z takové hrůzy nesšidivila. Oh, ale ne, to je obrovský pavouk. Teď jsi tady, potvoro. Teď vezmu všechny pavouky do vězení vysavače. A co dali mě? Gumové rukavice. Super, teď uklidím všechnu špínu z mého budoucího domečku snů. Prejít s pavoučinami. Skvělý. Wow, Kim. Jo, vím, že jsem wow. Tenhle růžový koberec moc sluší. Ale já ho použiju na zdobení domečku. Takže se vyzbrojím se šívačkou a začnu dům pokrývat nadherním jakým růžovým koberečkem. Tuhle barvu mám moc ráda. Krásně potrhuje můj nový růžový look. A tohle srdíčko bude na střeše domečku vypadat úžasně. Každý bude vědět, že tady bydlí kráska Kim. A teď si potřebuji trochu vyrovnat vlasy. Ale ne na mě, ale na domečku. On vyžaduje stejnou péči, jako já věnuju sobě, abych vždycky byla krásná. Můj měkký domeček je hotový. Co tam Kim udělala? Růžová chlupatá koule. Já teďka ukážu skvělý design domu. A k tomu se mi hodí modré Pringles. Věděla jsem, že nenadarmo celý život jím Pringles a sbírám tyhle plechovky. Přesně na tuhle chvíli jsem je potřeboval. A tady budou skvěle vypadat mý modrý gumíci. Ale to není všechno. Oreo. Tyhle sušenky miluju, taky mi ozdobím střechu. Páni, tady to vypadá skvěle. A ještě jsem dám vlajku. Hotovo. A umyju, co děláš? Já nafukuju balonky. Tyhle žluté balonky jsou ideální pro design mého domu. Musím nafouknout všechny balonky, abych byl dost na celý domeček. A poslední. Jsem z toho nějak unavená. Vidím hvězdičky. Mami, Mio, jak jsi na tom? Skvělý. Rychle musím ozdobit domeček. Začnu tady od spodu a půjdu až nahoru. Tyhle žluté balonky připomínají dlouhé párky. Vypadá takhle gračně. A tady budu mít sluníčko. Vaše domečky vypadají perfektně, ale co bude dál? Banany jsou tak dobrý, ale já je chci víc. Vykopu díru a dám do ní banán. Skvělý. Teď to zaliju a čekám. Wow, vyrosl z toho skvělý strom. Wow. A tady jsou mé milované baránky. Tak, jsem srutně musím dát své lehátko, na kterém budu odpočívat. Zakryju si hlavu, abych neměla úpal. A dám si lahodný koktejl. Paráda. Tyjo, banány. Myslím, že mi sousedce nebude vadit, když jí pár sním. Oj, ahoj Mio. Načapala si mě. Já tu nebyl. Tak, musím něco rychle myslet pro svůj dvůr. Jasně. Mám auto, ale kde s ním můžu jezdit? Teď si postavím obrovskou závodní dráhu. Spojím to tady a tady. Wow, to je tak skvělý. Se musím dát auto a jedem. Ty jde tak rychle, hustý. Miluji závodní auta. Ahoj Kim, chci si hrát se mnou? S tebou jako malé dítě? Nikdy. Mám tu něco zajímavějšího. Mám tu malou sedu nářadí a části mé houpačky. Mě nemusím se stavit a to zvládnu během chvilky. Hotovo. Moje růžová houpačka je sestavená. Můj si pořád svým jednorožcem. A ještě mi tu určitě chybí poštovní schránka. Jakým bych dostala dopisy od fanoušků? Wow, taky chci poštovní schránku. Často mi píšu kamarádi z ciziny. Dokonce jsem myslela, jak jí vyzdobit. Namočím květinu do barvy a obtisknu ji na poštovní schránku. To je krása. Wow, super. Taky mám skvělý nápad. Seznamte se s hrochem Bobem. Bude hlídat mou poštu. Oh, yes. Awesome.
Hello. Ahoj všem, jsem pošťák sem a nesu vám poštu. Vy máte takovou slunečnou schránku, slečno? Tady je váš dopis. Dobré odpoledne, pane Dýne. Taky jsem vám donesl dopis. Doufám, že vás potěší. Au, to bolí. Už ti nebudu nosit poštu, vyměň si schránku. A kdo žije tady? Kristova noho, to je teda kráska. Já jsem... Omlouvám se, to nebylo schválně. To bylo trochu trapný. Tady je váš dopis, slečno mého srdce. Oh, děkuji, pane. Musím jít, uvidíme se za týden. Ty auto už nějak nebaví. Jasně, doma jsem ještě nic neudělal. Rychle si musím udělat svůj vystěný pokoj. Tady je to tak prázdný. Rozumím, to tady musím udělat cool. A začnu se zdmi. Modrá barva na stěnách bude vypadat dokonale. Teď všechny vymaluju. Sakra, to malování mě baví. A co udělat dál? Jasně, koberec. Měkké puzzle budu různě vypadat působivě v pokoji skutečného chlapáka. Hustý. Tak, a tady bude stěna s mými hračkami. Ty jsou skvělý, co? Pověsíme všechny, aby všichni věděli, že jsem cool a hraju se skvělými hračkami. Jo. A tenhle modrý človíček musí všechno chránit. O, mám vzpomněl na Huggy Wuggy. Na stěnu nám taky pár mých obrazů. A diamanty taky nebudou zbytečné. Ale s tímhle musím být opatrný. Bude to stát tady. Bude perfektní jako stůl. A už na něj mám co dát. Domeček mého přečka. Seznamte se s mým malým Pítem. Bude tu žít se mnou? Ještě křeslo a zdá se, že je vše hotové. Super. Teď můžu odpočívat a bavit se svým malým kámošem. Přináší mi ve hrách štěstí. Jo, povedlo se mi udělat opravdu vysněný pokoj. Jsem tak šťastný. To je vážně cool. Taky si chci zdobit svůj pokoj jako Dean. Ale nejdřív si udělám manikuru. A tyhle růžové nechty doženou každého k šílenství. Proč jsou ty stěny tak strašně bílý? To nebude fungovat. Urychleně vymaluju na růžovo. Neroste, milé. Teď nakreslím srdíčka po celé místnosti. Vypadá to tak roste, milé, stejně jako já. A tobě taky srdíčko. Vymaluju to. Paráda. Co je tohle prázdná podlaha? Tak to teda ne. Růžové koberce jsou teďka trendy. Pár obláčků a krásná girlanda nebudou na škodu. Posílám všem sladké polibky. Co to tady mám? Je to růžová žirafa se super dlouhýma rukama. Pověsím jí sem. A tady bude viset můj obrázek. Yes! Tenhle stůl tady bude vypadat skvěle. Zrovna jsem se neměla kam dát věci. A tady bude pěkný stoleček se zrcadlem, abych mohla být krásná každý den. Musím si upravit svůj make-up. Jsem úžasná. Moje vlasy jsou ty nejkrásnější na světě. A dobrá vůně je klíčem k úspěchu, takže ji nešetřím. Skvělý, můj pokoj je hotový. Je ze všech nejkrásnější. Málem bych vás zapomněla seznámit s ještě jednou kráskou v tomto domečku. Tohle je moje kočička Martinka. Bude to bylet se mnou? Dokonce jsem to pro ní našla postýlku. Je tak roztomilá. Tyhle bílé stěny mě štvou. Musím to rychle napravit. A už mám skvělý plán. Nejprve mou stěny na žluto, aby byly jasnější a pozitivnější. Naliju barvu. A válečkem je vymaluju. Miluji malování stěn. Teď nakreslím sluníčko. Posílám vám paprsky dobrá a úsměvu, kamarádi. To je krása. A teď musím všechno rychle vymalovat. Žlutá je perfektní. Ale asi jedna podlaze se mi moc nelíbí. Chce to něco měkkého, jako třeba píseček. Miluju plážový písek, je tak měkký a teplý. Hustý. A teď ještě vyzdobím své stěny. Koukněte se na tu kachničku a kytičku, ty jsou roztomilý. Kačenko, kač, kač. A tady bude polička s mými hračkami.
Je, tak miluju. Kačinky jsou nejlepší. Tak, posaďte se sem a dám vás do rohu. A tady bude skvěle vypadat můj stoleček. A ještě to chce malé křesílko. Tenhle žlutý nafukovací kruh bude perfektní. Je to tak cool, že se mi dokonce chce hrát na okulele. Líbí se vám? Koncert si uděláme později a zatím budete viset tady. Na strop dám květinky, dokonale. A fotku mého milovaného mazlíčka. Je tak roste milý, miluju ho. Mimochodem, kde jsem Richie? Richie, pojď ke mně. Ahoj, kámo. Budeme si hrát, rád si hraješ, že jo? Zpívej, Richie. Máš skvělý hudební sluch? Napiš nám do komentářů, který domeček sám nejc líbil.